List Jakubův. Jakub, služebník Boha a Pána Ježíše Krista, zdraví 12 pokolení v diaspoře. Mějte z toho jen radost, bratři moji, kdykoliv upadáte do různých zkoušek. Víte přece, že zkoušení vaší víry přináší vytrvalost. Nechte však vytrvalost dozrát, abyste byli dokonalí a úplní a nic vám nescházelo. Schází-li někomu z vás moudrost, ať žádá Boha a ten mu ji dá, je přece štědrý ke všem a bez výhrad. Ať ale žádá ve víře a bez pochybností. Kdo pochybuje, podobá se totiž mořské vlně, větrem bičované a hnané sem a tam. Ať nikdo takový nečeká, že od Pána něco dostane. Člověk s dvojakou myslí je totiž ve všem nestálý. Ať se bratr, který je nízko, raduje ze svého povýšení a bohatý ze svého ponížení. Pomine totiž jako polní květ. Když vyjde slunce a přijde žár, usychá tráva a vadne květ. Ze vší té nádhery nic nezbývá. Právě tak uvadne boháč při všech svých počinech. Blaze člověku, který prochází zkouškou. Až se osvědčí, získá korunu života, kterou Pán zaslíbil těm, kdo ho milují. Když je však někdo pokoušen, ať nikdy neříká, že to pokušení je od Boha. Jako Bůh nemůže být pokoušen zlým, tak také sám nikoho nepokouší. Když je někdo pokoušen, vždycky jej vleče a vábí jeho vlastní chtíč. Chtíč, jakmile počne, rodí hřích. A hřích, když dospěje, plodí smrt. Nepleťte se, milovaní bratři. Všechno dobré a dokonalé je dar zhůry od Otce světel. U něhož není žádná změna, žádný proměnlivý stín. Ze své vůle nás splodil slovem pravdy, abychom byli prvotinou jeho stvoření. Ať je proto, milovaní bratři, každý z vás pohotový k slyšení, ale pomalý k mluvení, pomalý k hněvu. Lidský hněv přece k Boží spravedlnosti nevede. Odhoďte proto všechnu špínu a spoustu špatnosti a s krotkostí přijmejte zase té slovo, které má moc spasit vaše duše. Tím slovem je ale potřeba se řídit. Nenamlouvejte si, že mu stačí naslouchat. Kdo slovu naslouchá, ale neřídí se jím, podobá se člověku, který se vidí v zrcadle, ale když odejde, hned zapomene, jak vypadal. Kdo však zahlédl dokonalý zákon svobody a drží se jej, blaze je mu ve všem, co dělá. Nezapomíná totiž, co slyšel, ale naplňuje to skutkem. Pokud si někdo z vás myslí, že je zbožný a přitom neumí zvládnout vlastní jazyk, takový klame sám sebe a jeho zbožnost není k ničemu. Čistá a ryzí zbožnost před Bohem a Otcem je toto: pomáhat sirotkům a vdovám v jejich nouzi a chránit se
před špínou světa. Bratři moji, nespojujte víru našeho slavného Pána Ježíše Krista s předpojatostí. Co když do vašeho shromáždění přijde člověk v nádherných šatech a se zlatým prstenem a za ním chudák ve špinavých hadrech? Budete-li se věnovat tomu nádherně oblečenému a řeknete mu, posaď se prosím sem, ale tomu chudákovi řeknete, někde si stoupni nebo si sedni na zem, copak tím mezi sebou neděláte rozdíly? Neposuzujete lidi špatným měřítkem? Poslouchejte, milovaní bratři, copak Bůh nevyvolil chudáky tohoto světa, aby byli bohatí ve víře? Nemají právě oni zdědit království, které Bůh zaslíbil těm, kdo jej milují? Vy ale chudého klidně ponížíte. Nejsou to přitom právě bohatí, kdo vás utiskuje a vláčí po soudech? Nerouhají se právě oni tomu vzácnému jménu, kterým jste označeni? Pokud opravdu plníte královský zákon, jak praví písmo, miluj svého bližního jako sám sebe, dobře děláte. Jste-li však předpojatí, hřešíte a zákon vás usvědčuje jako viníky. Kdo by totiž dodržoval celý zákon, ale v jednom bodě selhal, provinil se ve všech. Tentýž, kdo řekl necizolož, řekl také nezabíjej. Pokud tedy necizoložíš, ale zabíjíš, přestupuješ zákon. Proto mluvte a jednejte jako lidé, kteří mají být souzeni podle zákona svobody. Toho, kdo nebyl milosrdný, čeká nemilosrdný soud. Milosrdenství však nad soudem vítězí. K čemu to je, bratři moji, když někdo tvrdí, že má víru, ale neprojevuje se to skutky? Copak ho taková víra zachrání? Co když bratr nebo sestra nebudou mít co jíst a nebo co na sebe? Když jim řeknete, jděte v pokoji, ať je vám teplo a dobře se najeste. Ale nedáte jim, co potřebují k životu. K čemu to bude? Právě tak víra bez skutků, víra sama o sobě, je mrtvá. Někdo na to řekne, jeden má víru, druhý zase skutky. Nuže, ukaž mi tu svou víru bez skutků a já ti ukážu svou víru na svých skutcích. Ty věříš, že Bůh je jeden. Dobře děláš. Tomu ale věří i démoni a třesou se. Kdy už pochopíš, ty blázne, že víra bez skutků je mrtvá? Nebyl snad náš otec Abraham ospravedlněn na základě skutků, když přinesl svého syna Izáka na oltář? Vidíš? Víra podporovala jeho skutky a díky těm skutkům jeho víra došla naplnění. Tak se stalo, co říká písmo. Abraham uvěřil Bohu a to mu bylo počítáno za spravedlnost. A byl označen za Božího přítele. Tak vidíte. Člověk je ospravedlňován díky skutkům a ne jen díky víře. Nebyla podobně na základě skutků ospravedlněna také nevěstka Rachab, když přijala ony špehy a potom je poslala pryč jinudy? Takže jako je tělo bez ducha mrtvé, stejně tak je mrtvá i víra bez skutků. Hmm.
Nesnažte se mnozí stát učiteli, bratři moji. Vězte, že budeme souzeni přísněji. Všichni přece v mnohem chybujeme. Kdo nechybuje ve slově, dosáhl dokonalosti a je schopen se ovládat v každém ohledu. Všimněte si, jak dáváme koním do huby udidlo, když je chceme skrotit, aby nás poslouchali. I mohutné lodě, hnané prudkým větrem, řídí malé kormidlo, kamkoliv kormidelník chce. Stejně tak i jazyk je malý út, ale co všechno dokáže? Považte, jak malý oheň dokáže zapálit veliký les. I jazyk je oheň. Mezi všemi orgány našeho těla představuje jazyk svět zla. Poskvrňuje celé tělo a spaluje celý běh života, neboť je rozpalován peklem. Lidstvo se pokouší skrotit každý druh zvířat, ptáků, plazů i mořských tvorů a daří se mu to. Ale jazyk žádný člověk skrotit neumí. Je to nezvládnutelné zlo, plné smrtelného jedu. Jím dobrořečíme Bohu a Otci, jím také zlořečíme lidem stvořeným k Boží podobě. Ze stejných úst vychází žehnání i proklínání. Bratři moji, tak to nemá být. Chrlí snad pramen ze stejného ústí sladkou i hořkou vodu? Může snad, bratři moji, fíkovník plodit olivy anebo vinná réva fíky? Tak také žádný pramen nevydává slanou i sladkou vodu. Kdo je mezi vámi moudrý a rozumný? Ať to prokáže svými skutky, ušlechtilým životem ve vlídné moudrosti. Máte-li však v srdci hořkou závist a svárlivost, nechlubte se a nelžete proti pravdě. To není moudrost přicházející z hůry, ale ta pozemská, pudová a ďábelská. Kde je totiž závist a svárlivost, tam vzniká nepokoj a kde jaká špatnost. Moudrost, která je z hůry, je ale především čistá. Dále pokojná, vlídná, povolná, plná milosrdenství a dobrého ovoce, nestranná a nepokrytecká. Ti, kdo rozsévají pokoj, sklidí ovoce spravedlnosti.